Od roku 1978, tedy bezmála 40 let, působí paní Jana Vaštilová jako učitelka v mateřských školách v Orlové, kde se věnuje dětem se speciálními vzdělávacími potřebami. V průběhu tohoto působení si doplnila vzdělání tak, aby byla pro tuto práci kvalifikovaná a dobře připravená. Vždy patřila v kolektivu mezi tvůrčí a odborně erudované osobnosti. Paní učitelka je zodpovědná, spolehlivá a její pedagogická práce je kvalitní a s dobrými výsledky. U dětí, jejichž předškolní vzdělávání je komplikováno různými postiženími, se vždy usilovně snaží o jejich vývoj a posun vpřed. Za její prací zůstává mnoho spokojených dětí i rodičů. Jde o nekonfliktní kolegyni, která je pro ostatní vzorem profesionality a přístupu k práci. Paní Jana Vaštilová je oceněna za dlouhodobou tvůrčí pedagogickou činnost. No tak kdybych byla ministryně školství, tak by určitě změnila podmínky ve školství. Snížila bych počet dětí, ohodnotila bych více učitele finančně, dala bych jim více pravomocí. No a to je asi všechno. Pamlskový zákon si myslím, že je úplně nesmyslný zákon, protože tím, že se zrušily ve školce nějaké bufety, tak děti už si cestou do školy nakupují stejně sladkosti, takže podle mě to bylo úplně zbytečné. Děti se změnily velice, před 40 lety to byly ty děti, co seděly s otevřenou pusinkou, když paní učitelka vzala máňaska do ruky. A v dnešní době jsou děti, které se vám do obličeje smějí a prostě nejsou to všechny děti, co byly. Takže moje kredo v tomto věku je takové udržovat se v kondici, v pohodě, no a vážit si každého okamžiku, protože nevím, jestli není ten poslední.